Každý příběh, který se odehrává ve fiktivním světě, nám musí tenhle svět představit. To je poměrně těžké, protože většinu lidí moc nebaví číst encyklopedie. Jak to tedy udělat, aby čtenářům nebo divákům nevadilo, že jim předáváte informace? A které příběhy tohle zvládly opravdu dobře? A právě na to se podíváme v dnešním videu, ale až poté, co poděkujeme našemu starému dobrému sponzorovi Surfshark VPN. Ano! VPN, služba, se kterou se můžete připojit k internetu přes servery někoho jiného, konkrétně Surfsharku v tomto případě. Tyto servery jsou ve více než 80 různých zemí a díky tomu si můžete užívat výhody jako například obsah na Netflixu, který vám byl až do dnešních dní zapovězený. Ale také si můžete užívat větší bezpečí, protože vystopovat vás bude pro hekry extrémně těžké, díky tomu, že budou muset přes ty servery Surfsharku, které vás zároveň tak nějak zaštít. Před spoustou dalších hrozeb. K tomu dostanete samozřejmě i hacklock funkci, která vám oznámí, když vaše hesla uniknou do nějakých podivných databází, a nebo cleanweb, což je takový ultimátní adblock, jak vždycky říkám. No a tyhle všechny služby můžete mít s úžasnou 83% slevou a třemi měsíci zdarma, pokud půjdete přes link v popisku. Ale teď už zpátky k videu. Existuje hromada světů, které tohle dělají dobře, ale je velmi snadné si všechno pokazit hned na začátku. V první řadě každý autor, který chce, abyste byli zainvestovaní do nějakého vysvětlování, vám nejdřív ukáže, že někdo má nějaké magické schopnosti a až pak se pustí do vysvětlování toho, jak tyhle schopnosti fungují. Podívejte se na Matrix, kde úvodní scéna z Trinity jasně ukazuje, že lidé tu mohou nějakým způsobem získat dovednosti, o kterých se nám ani nezdálo. Harryho Potra, kde Brumbal zhasne, McGonagallová se promění z kočky na člověka, Hagrid přičaruje dadli mu prasečí ocas a tak dále, tak dále, tam hromada věcí. Nebo na Star Wars, kde starý, zdánlivě bezbraný starý muž zažene hromadu taskenů. Je potřeba dát člověku nějakou cool věc, o které chce vědět, jak funguje a až pak začít vysvětlovat. Jinak čtenář nebo divák nebude mít žádný důvod tyhle informace přijmout a nebude ho bavit je číst nebo sledovat. To je ale jen špička ledovce. Existuje jedno médium, kde kde autoři často využívají tuhle techniku, ale dělají to s takovou efektivitou, že ve chvíli, kdy konečně začnou odhalovat informace o světě, čtenář by už ochotně přijal i absolutně suchopárnou encyklopedii. A tady mluvím samozřejmě o Manze a speciálně o sérii One Piece od Echira Ody. Jestli je tenhle člověk v něčem absolutní mistr, tak je to právě donucení člověka, aby ho na kolenou prosil o nejsuchopárnější vysvětlení, jakého je schopen. Oda nemá problém něco týzovat 10 let a až ve chvíli, kdy jsou vaše koule už v barvě letní oblohy, říct ano, odpověď se blíží, jen proto, aby následně vyčkával další roky a potom už v momentu, kdy si říkáte, že se radši dáte vykastrovat, protože tohle už se dál nedá vydržet, tak vydá kapitolu, kde dostanete část informací, které jste tak zoufale chtěli. One Piece je série, která běží už 23. rok a má něco přes 146 kapitol. Aspoň tolik jsem původně počítal, že to bude až vyjde tohle video, ale bu určitě bude vycházet později, takže nevím, kolik to je dohromady. No a nedávno se mu povedlo nakreslit a napsat Cliffhanger tak neuvěřitelně Cliffhangroidní, že pokud jste někdy v životě viděli jen jediné video o One Piece, tak vám nejspíš YouTube pravděpodobně doporučil nějakou z nových teorií, které vznikly jen z tohoto jediného panelu na konci jednoho čísla mangy. Připadá mi upřímně fascinující sledovat, jak moc nadšená je celá komunita One Piece a jak moc informací jsme dostali v kapitolách, které následovaly po tomhle panelu? Dohromady ale tohle není video o One Piece, takže budu hádám sticha. Podobná situace nastala třeba i v Mistbornu, kde existuje mechanika, díky které můžete být silnějším magem nebo tedy přesněji alomancrem, protože magie v Mistbornu funguje na základě pálení v žaludku, takže že hádám trávení, takového hodně specifického, určitých kovů. No a silnější můžete být, pokud máte specifický kov se specifickou krví, zaražený na jedno z mnoha specifických míst na těle. Díky téhle informaci pochopíte, proč je mnoho nejrůznějších postav tak silných a spoustu dalších věcí. Ale samozřejmě, že tu informaci dostanete až v závěrečném dílu celé trilogie. Ale nebojte, myslím, že jsem mi přidal tak vágně, že ani tak to není žádný spoiler. Ale je prostě neuvěřitelné, když několik měsíců čtete nějaké knihy a celou dobu máte v hlavě určité otázky ohledně toho, proč nějaká konkrétní postava je silná v tomhle, nebo proč tohle to funguje trošku jinak a spoustu jiných podobných věcí a pak najednou dostanete odpověď, která je nejen uspokojivá, ale spousta předchozích informací do sebe zapadne jako dílky pucle. Dohromady bych prostě jen chtěl říct, že nemusíte nutně předávat všechny informace hned, když poprvé můžete. Vlastně přesně naopak. Zlaté pravidlo nám říká, že čtenář by měl vědět jen to, co nutně potřebuje. A když se podíváte na popularitu něčeho, jako je malaská kniha padlých, tak se nejspíš dá udělat i to, že informace mu prostě dáte ještě výrazně později, než je potřebuje. Ano, reakce na první knihu téhle série jsou skoro jenom, co se to sakra dělo celou dobu. Ale na druhou stranu, jakmile se člověk dostane zhruba ke čtvrtý knize a začne se konečně ve všem tak nějak pořádně orientovat, je to odměna jako prase. Ale rozhodně to není pro každého, co si budeme povídat. Prostě předávat informace, když je ten pravý čas a nechat diváky nejdřív Prožít to, jak jsou magické schopnosti kůl, cool, nebo jak je jakýkoliv systém, nebo vláda, nebo cokoliv, co chcete představit, prostě cool, je určitě dobré rozhodnutí. Co ale můžete udělat dál? Viděl jsem hodně lidí vysvětlovat magii nebo samotný svět, politickou situaci v různých vnitřních monolozích, nebo dokonce prolozích, a upřímně si nemyslím, že by to bylo moc dobré řešení. Pokud dáte vysvětlení do prologu, porušujete v podstatě to, co jsem říkal před chvilkou o tom, že je lepší nejdřív ty, věci ukázat a až potom si je vysvětlit. Ale to je dohromady jedno. Vnitřní monology nebo myšlenky postav není dobré zneužívat ke zdlouhavé expozici politické situace magie a dalších věcí ze stejného důvodu jako prology. Je to prostě relativně nudné a suché čtení. Pro příklad v již zmíněném Mistbornu pochází hlavní hrdinka tak nějak z ulice, kde na ní narazí jistý Kelsier. Ten v ní uvidí magický talent a tím pádem ji rekrutuje do svojí bandy zlodějů. Aby mu byla užitečná, tak ji musí logicky vysvětlit, jak funguje místní magie, což může, protože sám je dost dobrý alomancer, prostě kouzelník pro ty, co si nezapamatovali, jak se tu jednomu ze tří typů uživatelů magie říká. Každopádně Kelsier zároveň vin vysvětlí fungování vyšší společnosti politiku a spoustu dalších věcí, protože od nich chce něco víc, než jenom aby kouzlila a kradla. Proč je tahle dynamika podle mě lepší než pouhé vnitřní myšlenky nebo encyklopedické popisy v prologu? Nebo sakra třeba scéna, kdy postava čte tyhle informace v knize nebo jinde. No, je to poměrně jednoduchý. Když spolu dvě postavy mluví, tak logicky můžeme trochu ukázat jejich osobnost. Je to vlastně tak běžné, že existuje celý archetyp postavy jménem Watson. Tahle postava je prostě někdo, kdo z určitý Důvodů neví o světě nebo společnosti, do které vstupuje, nebo prostě neví nějakou zásadní věc, kterou hlavní hrdina ovládá dobře, proto se to taky jmenuje Watson, že ano, Watson nebyl prostě geniální tady dedukční mistr jako Sherlock Holmes a díky tomu Sherlock mohl vždycky Watsonovi vysvětlit, jak vlastně vyšetřil celý případ, jak přišel na to, kdo je vrah. Takže Watson nemusí být ale vždy ve vedlejší roli jako v Sherlocku Holmesovi, ale poměrně často jde o postavu hlavní, jako již zmíněná Vin v Mistbornu. Mezi Watsony ale patří samozřejmě i Harry Potter nebo Jake Sully z Avatara, Neo z Matrixu a tak dál. Prostě lidé, kteří se dostanou do nečekané situace a následně se musí dozvědět spoustu informací, aby se v ní dokázali zorientovat. V dialogu se dají informace o světě předat lépe, nejen kvůli tomu, že zde postavy mohou ukázat, kdo jsou tím, že budou dělat vtípky nebo se ptát na různé chytré otázky, ale můžete kolem toho navíc vybudovat celou nějakou scénu, ve které se trénuje nebo která je prostě nějakým způsobem vizuálně zajímavá, což prostě vnitřní monolog ani čtení encyklopedie nebo hledání něčeho na internetu zkrátka není. Nemyslím si, že by vnitřní dialogy byly absolutně špatná cesta, jak sdělit jakékoliv informace, ale snažil bych se to zredukovat na minimum a podával je jen v malých dávkách. Ono dávkování je obecně Důležité. Fantazie i science fiction mají v tomhle určitou nevýhodu oproti příběhům z normálního světa. Teda, ona je to i výhoda, protože existují lidé jako já, který prostě baví číst o různých fiktivních světech a objevovat, jak to autor všechno vymyslel, je pro ně polovina radosti. Ale většina lidí nemá tyhle záležitosti až tak v lásce. Důležité je nikoho nezahltit informacemi. Představení postavy a rozběhnutí děje je důležitější než záplava náhodných informací o světě. Z toho důvodu člověk odpustí Matrixu asi čtyři infodumpy hned za sebou. Jsou zábavně provedený, protože v nich Neo interaguje s Morfem ve virtuálním, vizuálně zajímavém světě, kde se může stát doslova cokoliv. A navíc jsme předtím už získali nějaký vztah k Neovi, který nám tu slouží jako Watson, ale i k Trinity a Morfeovi. To samé nám ukázal třeba Harry Potter, kde si Rowlingová dala opravdu obří práci s tím, aby se všechny informace dostávaly k divákům či čtenářům opravdu postupně. Nejdřív přijdou Sovy, které nosí dopisy. Pak Hagrid, který čaruje jen trochu, a zároveň už i něco vysvětlí. A pak celá příčná ulice, plná absolutních šíleností, o kterých se ale rozhodně nedozvíme všechno. A tohle postupné předávání dalších informací pokračuje i v následujících knihách. Často jsem právě tohle slyšel jako takový obraný argument, protože prasinky jsou vlastně poprvé zmíněny až v nějaké třetí knize a pro spoustu dalších věcí, které prostě bychom technicky vzato měli vědět už od první knížky, nicméně tehdy jsme je nepotřebovali vědět a tím pádem vlastně i dává smysl, že nejsou v těch knihách zmíněné. Sám Harry díky tomu, že vyrůstal u Moodle, samozřejmě nemůže o kouzelnickém světě ani školách nic vědět a navíc k němu cítíme silnou empatii díky tomu, jak je šikanovaný a tím pádem mu přejeme, aby ho v životě konečně potkalo něco dobrého. Prostě parádní způsob, jak na začátku zaháknout diváky do příběhu a postavy a následně donutit chtít se dozvědět víc o magickém světě. A tyhle z informace teda přijdou převážně až v Bradavicích a to je upřímně po tak dlouhý době, že už dávno cítíte touhu se dozvědět co nejvíc. A navíc tu máte nastíněný celý tajemství kolem kamene mudrců a jste zainvestovaný do hlavních postav. Prostě to skvěle funguje. Ještě jednou bych chtěl ale zdůraznit, že vysvětlení věcí není v podstatě moc potřeba. Podívejte se třeba na Cestu do Fantazie nebo jiné filmy od studia Ghibli, které spoustu lidí absolutně žere. V nich nejsou skoro nikdy vysvětleny žádné mechaniky, na kterých celý svět stojí, ale přesto jsem neslyšel nikoho si na to stěžovat. Podle mě je to ze stejného důvodu, z jakého se nikdo nestěžuje na to, že přesně nevíme, jaké jsou hranice Gandalfových schopností. Pro příběh to prostě není nějak extrémně relevantní, jak přesně tenhle svět funguje. Vnitřní politikaření, anatomie všech těch podivných tvorů, nic z toho není extrémně důležité. A tím pádem to divák technicky za to nepotřebuje vědět. Gibliovky no, se prostě soustředí na postavy a většinou na, nějaké, na nějakou jejich vý vnitřní cestu, která je symbolizovaná tím světem a postavami, se kterým interaguje a tak podobně. Ale v zásadě se ten příběh nikdy netočí kolem přímo těch fiktivních záležitostí prostě a jednoduše. Na závěr určitě potřebujeme zmínit nějaký film, který to dělá opravdu špatně a krásným příkladem je například The Last Airbender, což je teda hraný film od M. Night Shyamalona, který je podle úžasného animovaného seriálu. A seriál využil úvodní znělku, kterou každý seriál má, jako takový kratičký souhrn informací, které nejvíc potřebujete. K těmhle informacím dostanete samozřejmě i pěknou animaci, která vám ukazuje, jak to všechno probíhalo. A celý tenhle historický příběh je vám předán z pohledu Katary, která je následně i první postava, kterou potkáte v seriálu. A film vám oproti tomu nabídne prostě suchopárný text, který jede na černém pozadí a katara ho sice čte, ale nevkládá do něj její vlastní naděje a sny o opětovném nalezení Avatara. Asi si teď myslíte, že podle toho, co jsem říkal, to ani seriál nespracoval úplně optimálně, ale vzhledem k tomu, že každá televizní show má nějaký intro, mi to nepřipadá jako nějaká extrémně obrovská chyba. Film ale intro nepotřebuje. A všechny tyhle informace jsme mohli dostat organicky o chvilku později, během nějaké konverzace. Nebo tu šamalo aspoň mohl prostě replikovat vizuál toho animovaného intra, aby to nepůsobilo tak suchopárně. Podívejte se na pána Prstenu. Vždycky musím vytávat pána Prstenu, protože v něm je prostě tak dobře zpracovaný prolog, že člověk se na něj kdykoliv rád podívá. Protože je to prostě hezky natočený, vizuálně zajímavý, epicky vyprávěný a tak dále. A film prostě není audiovizuální sociální médium jen tak ze srandy, že jo? Takže dá tam Text je nejhorší rozhodnutí na světě. A o budování světu by se dalo mluvit ještě dlouho. Například jsem to vůbec nezmínil, že věci, které vymyslíte, byste měli promyslet víc do detailů, radši než jich vymýšlet víc a víc. Nedat například magické schopnosti jenom ženám a pak dát ženy do stejné pozice, v jaký byly ve 14. století. To nedává smysl. Pokud by ženy, jako jediný, měly magické schopnosti, buď by skončily jako vůdkyně světa, nebo přinejmenším nějaký poradkyně u každého dvora, nebo by z nich možná byly je otrokyně. Pokud by existoval jednoduchý. Způsob, jak tyhle schopnosti omezit. Ale určitě by měli jiný postavení ve společnosti, než měli v době, která jinak odpovídá tomu ostatnímu, co je v daném světě běžný. Taky jsem to vůbec nezmínil historii. Fakt, že spousta národů by pravděpodobně vnímala odlišné události různým způsobem podle toho, jakou roli v nich hrála právě i jejich země. Ano, propaganda existovala i ve středověku. Tohle je prostě téma, o kterém se dá mluvit v podstatě do nekonečna. Ale já v tomto videu chtěl hlavně říct, jak předat informace o světě který už jste vymysleli. A to už jsem hádám udělal, takže se mějte. Nezapomeňte na popisek a samozřejmě taky odebírat tenhle ten kanál, napsat komentář, lajkovat tohle z toho video, sdílet ho, cez, sdílet ho, se, svým nejlepším kamarádem, vaší prababičkou a strýcem z druhého kolene. A samozřejmě díky moc VP odběratelům, teda patronům a YouTube členům. Tak, mějte se a někdy příště.